Léta páně 1423 v úterý po svatém Jiří, když Žižka byl na tažení v Hradeckém kraji a podmaňoval si tam lidi, shromažďovali se proti němu páni. Když se to dozvěděl, ustoupil před nimi k hořicím. Rozložil se z vozy u kostela svatého Gotarda, aby mohl svá děla postavit na kopci, aby páni, kteří byli na koních, museli z koní sesedat a neměli kde je uvázat. Když potom páni sesedali z koní a utočili pěšky, měli na sobě víc zbroje než pěší, kteří mají lehčí zbroj, aby mohli bojovat pěšky. Když došli nahoru a zaútočili na vozy, byli už unavení a Žižka na ně čekal s děli a lidmi neunavenými a byl je, jak chtěl. Když je odrazil od vozů, pustil na ně čerstvé lidi. Pán Bůh mu pomohl a on pana Čenka z Wartenberka a pana Arnošta z Čerčic je s jejich vojskem porazil a jejich vozy a děla jim pobral. Pan Čeněk utekl z bojiště s malým počtem vojáků. A patřil jsem tam, kam mě odvedla krauzelná divoká Eileen. Celá vesnice se mnou tančila, všichni hýří tu veselí. Víno lahodné náruč mi chová, do rána na zpěv mou vrází. Světlo sluneční a čas polední, dníka svou láskou oplácí. Já projel snad celou zemi, však našel místa polí bůhavů. Ale žádnej to nepaří dnes tak, jak ty holky z Hajtávů. Wartenberg měl již plné zuby husického drancování. Žižka však volbu terénu ponechala hradeckému hejtmanovi Jibiši Bosku z Miletínka, který díky dokonalé znalosti hořického terénu zvolil pro rozhodující střet s panskou jednotou právě Gudoharský vrch. Však v podvečer bitvy se Jibiš z Miletínka nabídl samotnému Žižkovi, že se vydá spolu se svojí družinou na výzvědy, aby mohl podávat zprávy o pohybech královského vojska. Nepřítel byl blíže, než si kdo mohl myslet. Družině pána z Miletínka byla zastoupena cesta silnějším předbojem wartenberské armády, který vedl Arnošt Černičický z Kácova. Oba rytíři měli sebou mezi sebou letité spory, kterým štěstěna nyní dopřála učinit přítrž. Miletínek je v krátkém souboji vážně zraněn a sražen na kolena. Zdálo by se, že dny husického hejtmana jsou již sečteny. Tu však promluvila čest pana Černčického. Náš spor je u konce, Diviši. Nebudu to já, kdo rozhodne o životě tvém a tvých mužů. Budeš předveden před pána z Wartenberka. Nech on rozhodne, jaký bude tvůj další osud. Vidím, Diviši, že s mladšími rytíři již síly měřiti nemůžeš. Dobře znám tebe a tvé spory s radikálním Žižkou, leč nevidím důvod k prolévání zbytečné krve. Vyhledej v mém vojsku felčara, ať tvé rány zalátá a tvá korulhev nech následuje mě v bitvách proti nepřátelům naší země. Svůj meč si však ponech, budeš jej ještě potřebovat. Ой, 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 ой
Jako hrdý nositel Zikmund II řádu Zlatého draka Wartenberg předstupuje před své vojsko a praví: hleďte na ty špinavé kacíře, za chvíli se budou smažit v pekle. Pánové, připijme na zdraví našeho milostivého krále Zikmunda. Wartenberg se rozhodl na nic nečekat a bez zbytečného přemýšlení čelně zautočil na vozovou hradbu. Pánové, krokem vpřed! Sešikovat bitku svých vojáků. Pomalu shromažďuje své muže k poslednímu čelnímu útoku. Královské vojsko je na hlavu poraženo. Ve
vlezla do bojování. Tak pozvolna usínalo věnčení zbraní a husitské polní vojsko se mohlo těšit velkému vítězství. Pan Divíš Bořek z Miletínka se o necelý půl rok později vydal s Pražským svazem husitů na tažení na Moravu. Jan Žižka využil Miletínkovy nepřítomnosti ve svůj prospěch a silou převzal správu nad celým Hradcem Králové. Miletínek se z části pražského vojska vrátil ke Hradci, kde se postavil u Stachova dvora orbickému vojsku Jana Žižky. Ani zde však nebyl slepý stařec poražen a Divíš Bořek z Miletínka byl nucen po prohrané bitvě ustoupit na svůj hrad Kunětická hora. Byla to první otevřená bratrská bitva husitů proti husitům. Historia magistra Víte, historie je učitelkou života.